Dobrý den, vážení hosté, já vás vítám u krásného podcastu Posaďte se, prosím. A dnes tu máme prvního mimoškolního hosta Lukáše Mařase. Tak dobrý den. Dobrý den. My se nyní nacházíme tedy v jíčínském mini pivovaru. Tak já si začnu takovou tradiční otázkou, jak se máte? Jak se mám? Dobrá otázka. Je to teď trošku hektický. Před Vánocemi každý chce pivo, takže to je opravdu hektický. Už máte hodně zákazníků. Jo, teď určitě. Teď každý chce vánoční dárky, má už nějaké dárkové balení, nějaké prezenty, takže no, určitě. Kolik vy vlastně děláte těch dárkových balení? Máte nějaký specifický lustry? Jo, máme dva typy jako dárkových balení, máme jako v kartonech, po dvou, tam se dá dávat ty větší flašky, litrový, 3/4 litrový, nebo máme po třech, tam máme jako politrový, a podle zase druhu piva, protože máme to pivo, to je jiný druh balů, zase záleží na tom zákazníkovi, co se objedná, jakou chce kombinace. Dvě různý druhy piva, nebo různá kombinace. Každopádně, jak jste se k tomu pivovarnictví dostal? Nebo koho to byl nápad, proč zrovna tady Vyčín? Jo, ono to je trošku vezmeme jako asi možná do široká, je to dlouhá historie. On to není vlastně obor, kterýmu se jako my primárně věnujeme. My jsme tady IT firma, která sídlí v Vyčíně, tady odsaď v průmyslové zóně a loni v srpnu 19. a 20. srpna jsme měli společně přišel Krkonoš, když jsme od Harvíkova po Horní Malou Útní. Na 2 dny jsme to měli a jsme přecházeli, bavili jsme se. Druhý den jsme došli na Lučím Růdu, kde je pivovar Paroháč, si znáte. Mě jsem to říkal. Má poměrně jako zajímavý výlov. Paroháč, tak vlastně tam náš šéf, Láďa Vojtko, jako vlastně jako činěný pivovar a ta debata se jako rozšiřovala. No, to vím dobře, tak v Vyčíně už ty pivovary nějak měly být předtím. Jo, byly tady, pokud se nemýlím, v roce 2014 a 2019 tady byly nějaké ambice založit pivovar v jezuitských koleji a ještě někde. Ale to bohužel neklaplo. Z jistých důvodů, bohužel nevím jaký, ale neklaplo to až nástupem jako nás. V 30 letech vlastně klaplo. Já už se vrátím k tomu, jak to vlastně vzniklo. Došlo se na Sněžku, tam si šel s mým kolegou, který tady momentálně není, ale autorem vlastně těch všech piv. Vlastně podali ruku a dělali nějaké jako fotku i video, že založili pivovar a jsme se sešli o kilometr dál na Jelence, kde mi šéf říká, jako, že založili pivovar. To je fajn, já jsem na vysoké škole, na tom dělal jako semestrální práci, mám tam to ten jako business plán, to sice jako 6 let starý, ale určitě se dá obnovit. To dal slovo a do týdne se vlastně dával nějaké jako první návrhy, jak by to mohlo vypadat. Založila se firma, začali jsme hledat nějaké prostory, hledali jsme vlastně, kde to budeme vařit, jak to budeme vařit. Nejdřív byla jako ambice, že budeme vařit někde jinde, uděláme si z toho letající pivovar a později, než se to naučíme, takže si koupíme si vlastní. Ale shodou okolností jsme na Bazuši našli pivovar, co máme tady. Prodával to bakovský pivovar, protože oni upgradeovali na 10krát tolik a tohle si už chtěli zbavit. Tak jsme tam zajeli jsme tam někdy v listopadu, odpoledne, koupili jsme na to, viděli jsme, že mezi tím jsme sehnali prostory, tam právě kde sedíme. Plásli jsme si a 2. prosince, pokud se nemýlím, jsme si pivovar přivezli sem. Strašně rychle stát jako událostí, jak se to událo. A vlastně od první myšlenky, první uvaření pivo bylo půl roku. Takže vám to šlo hned, to vaření piva. Nepotřebujeme se nějak učit. No, my jsme si že z toho vznikl rázem, jo, všechno rychle najednou. Koupili jsme si knížku Piva na druhu. Máme ji tady vzadu,
kde jsme si začali jako pročítat různě jako ty postupy, jak to má všechno fungovat, co se týká sanitace, jaký se používají skladby kvasnic, takovýhle, je tam i plno receptů vlastně v té knížce. Takže my jsme, vlastně kolega, který to má na starosti, Petr Šuk, tak se do toho ponořil a začal vymýšlet jako recepty a jsme tady začali vařit poprvé, tak kolegové nás zmakovali, který jsme kupovali pivovar, tak nám přijeli, všechno nám ukázali ze školy, co a jak. Já jsem vařit pivo, na první dobro. To asi ne každému takhle poštěstí. Věřím, že já. A jakože jsme jako první dobro, určitě jako jedu plnou pivovar, na který jste jako maximálně nějakou lehkou jako úpravu receptu udělat. Jo. Kolik máte teda druhů piv? Kolik jich vaříte? V současné době máme 4. A máme 12, to je Ráholes, to je naše jako stabilní pivo, to spodně kvašený pivo, klasický ležák, je velmi velké, plno dírka, že je na ně až pořuštý, ale zase záleží. Jeden Ráholes, že to musí být. Přesně tak. Vlastně i naše všechny piva, jako co tady máme pomenované, jsou jako místopisný, to znamená, tak aby se jako hodil vlastně do toho Jičína. Proto jsme ten pivovar Jičína, snažíme se všechno tady do tohle jako zasadit, aby to bylo v rámci. Máme Bratov, takový jako Mořský skal, 11, taky klasický ležák, nejvíc prodávaný samozřejmě. Máme skutečně kvašený pivo, máme ale, to je taky 12. To vařím jako menší množství, protože to je spíš letní pití s nádekem nějakého grapefruitu a různých citrusů. A teď máme sezónní vánoční speciál, to je klasický spodňák, 13. silnější pivo, polotmavý, tam hodně karamelových sladu, takže je slabší. Mám dělat ještě jako nějaký nový pokus s tím pivem, něco nový. No letos určitě ne, uvidíme příští rok. Jak jste neskoušeli ta plně tmavý, jako černý pivo ještě? Ne. To máte jako to zkusit? Já nevím, já jsem na to odborník. Jasně. Já nevím, jestli je to možný podmínka. Určitě, jako možný tady jako de facto všechno, která nejsme jako vladění na to, bychom tady jako dělali nějaké dvě panepízno. Jako chmelení jako v podobných stancích, no to nemáme tanky, ale klasický spodně kvašený, skutečně kvašený piva, nějaký stouty, můžeme tady dělat. Ale nejsme dlouho takovým příznivcem, tam je tou klasickou cestou. Řekli jsme, že o vaše pivo je zájem, že si tam chodíte a spoustu lidí do něj. Tak rozvážíte ještě jako do okolí, nebo restaurace nějaký jeví zájem o vaše pivo? Jo, začínali jsme vlastně, když jsme začínali v létě, tak se odebírali 2 místa, to restart tady. Tak si vlastně bere spíš jako na víkendy, takový víkendový, tam to pivo střídá, tam toho má poměrně dost. Tak přes léto bylo kavárně všeho chuť. A občas se zavážím jako na nápolek, už jenom jako lahvu. Takže jsme tady Holína, i že jsme zavážili. A primárně se to snažíme prodávat tady u nás. Je ta možnost, předpokládám, vám vrátit skoro? Nebo není? Není. Je to z jednoduchého důvodu. My, abychom mohli vykupovat sklo, tak musíme mít povolení na hygieně a musíme to sklo mít, musíme mít tam zařízení. Bohužel v rámci jako našich podmínek, kolik toho máme, se nám to nevyplatí. Sklo máte, ale teda i plastový vás. Ano, přesně tak. To, co se vlastně bere nejvíc, což je ta 11, to dáváme do plastu. Jenom. No, je vlastně kombinace. Ta 11 může jít i do skla. Je to krásné, kdo to dá, když balení, že na ten nezáhadu, že dáte je to pěkně překlad. Páně, vy jste řekl, že pracujete v IT oboru, a že jste se k tomu vaření piva dostali tak náhodou. Berete to teď spíš jako práci, nebo jako koníček, že si sem tam zavaříte? Jo, je to brané jako koníček. Hlavní pracovní poměr mám v IT firmě, tady to je spíš jako odpoledna, někdy na pracovní době, záleží, jak je potřeba. Když se vaří, tak minulý týden jsme byli skoro celý týden, vlastně v kuse. Máte možnost si tady jako kdokoliv má možnost si pronajmout tady u vás prostory třeba na nějaký akce? My jsme teď od 1. prosince vlastně otevřeli pivnici, tady kde sedíme, ale zároveň dáváme i prostor ostatním distribuci, jako znamená, tady bude ještě nějaký firmní večírky, školní akce, jako v rámci nějakého studentstva, nějaké
po maturitní večírek, tam něco takového, není problém. Víme, uděláme, zajišťujeme tady tomu i nějaké jídlo, pokud budete chtít, komentovat do prohlídku se nějakým piva přímo s tamtím. Předpokládám, že dočepujete teda pivo než víno. To mě trošku nachytal. Není to tak, tak povězte. Víno si dám strašně rád a samozřejmě nabídnu pivo za divaky. Je to takový půl na půl. Takže jako za chvilku čínská vinice nejsou takový ambice, že byste oslovil šéfa ze strany. Ne, já se nejsem úplně na to podobný. Polír na roky. To je zase složitější. No my dostali jsme nabídku, že nám z našeho piva nám vypálí pálenku. No tak to je perfektní. Ale jako externí. Externě, jsme to nemohli prodávat. Dělají to tady ve Svějan, jak myslím, nedá to všem do nějaký množství, tak z toho z našeho piva nám vypálí pálenku. No, tak časem se dohodnou na Vidím si říká, že právě pivo, který se nepovede, tak se dá vypálit. Pokud je chutná dobře. A jaký je tedy vaše nejoblíbenější pivo? Jaký je naše tady? No, tady, anebo druh piva čistě jako u vás. Nemyslím teď značku, ale styl. Jo, já jsem na ty klasický ležáky, takže 11, 12. Moc jako neexperimentuju, že bych šel abych často chodil jako na pivo, co se týká ale, IP. Rád je ochutnám, nějaká třetinka, ale abych jako když na pivo, tak si dám klasický ležáka. Já určitě to vaše pivo, když někam jdete. Jo, tak jelikož jsem řidič, tak toho piva točenýho, já mám radši rád točený pivo, než abych si ho bavil. Takže to je taky omlouvám se, že vám do toho skáču, ale myšlenka točeného piva a čepovaného piva. To je věčný spor mezi laiky a odborníky. Ono je správně oboje, protože točený pivo bylo dřív taky, protože dřív, když ještě nebyly výčepní zařízení, přesně točilo se klikou, takže klikou, aby se nehnal ten vzduch, takže je to na debatě. Ale nemám s tím jako žádný problém, když je někdo točení nebo čepování. Kolega by asi nesouhlasil, ten by řekl úplně něco jiného. Co by řekl kolega? No. To se točí? Točí se jenom dvě věci. No. Tak vy jste to teď sám, ale zajímalo by mě, jestli zaměstnáváte ještě jako větší množství lidí, nebo kolik celkem jich tak zaměstnáváte? Jo, máme oficiálně jednoho zaměstnance. Ne, to nejsem. Máme tady kolegyni, která se vlastně stará jako o chod tady toho kompletně provozu. Jakož tady máme pivnici, takže plánujeme směny, hlídá si, kolik tady toho máme jako piva, nějaký zásoby. Plánujeme otevřít ještě velkou pivnici na náměstí, takže ona vlastně musí pokryt vlastně kompletně dva provozy vlastně. Prostory už máte. Už máme prostory, už je předěláváme. Když se tam tak něco předělává. Můžete nám to prozradit? Určitě můžeme, to vlastně nic tajný. Myslím, že už se do její pojčíně ví. Bývalá kavárna Cortés, je moc stejná, takže místo kavárny Cortés. Takže budete mít konkurenci s Tomášem? Konkurenci, my spolu spolupracujeme. No jistě, jak jste říkal, že vlastně dovážíte i do všeho chutí. My spolu spolupracujeme. Myslím, že to je ta zdravá konkurence. Tady. No, vy jste tedy samozřejmě i čínský pivovar, takže berete suroviny i odsaď, nebo z okolí? Suroviny vlastně pro výrobu piva jsou základní 4 suroviny. Je to voda, slad, chmel, kvasnice. Nic víc, jako pro klasický pivo, nic víc tomu nepotřebujete. Vodu bereme klasicky z řádu, která vlastně probíhá nějaká kontrola pravidelná. Vlastně děláme odběry, abychom to věděli, že to bude v pořádku, všechno. Musíme to vykládat v rámci nějaké legislativy. Slad si odebíráme přímo ze sladu z Kounic, od pana Kusáčka. Tam toho místa odebíráme i kvasnice. A chmel vlastně necháváme doma bez bělexu. Toto vaše čínský pivo dělá jako tak zvláštní, něčím jiný než... Já bych neřekl, jako, že naše pivo je něčím zvláštní nebo jiný, je to vlastně o tom vlastně receptu, o tom poměru vlastně těch sladů, jaký tam namícháme. Jsem zmínil všechny jako recepty dělá kolega, který vlastně podle vzorečku na začátku se vlastně definuje, jaký chce pivo. To znamená, jakou chce hořkost, jakou chce varu, jakou chce stupňovitost.
A podle těch vzorečků, které jsou jasně definovaný, tam kombinujeme slady, chmely, tak aby ten výsledek byl v nějaký díl představě, jako na začátku měl. Jak dlouho trvá celý ten proces? Třeba, dejme tomu, toho Prakova, že to je nejprodávanější pivo. Jo, jednou, když hoříte jakýkoliv pivo, ten proces je pořád stejný. Pořád stejný. To si vezmu úplně od začátku, tak vymýšlení jako receptu může třeba trvat týden 14 dní. Není to jenom tak, že si sednete a napíšete, ale musíte trošku nad tím přemýšlet a říkat vlastně, jak by to pivo vlastně má vypadat, jak se říká, tu barvu, hořkost. Kombinujete ty slady podle toho, protože každý slad má jiný specifika, které vám tam dodělá buď tu hořkost, vlastně tu hořkost mám vlastně já nechám, ale barvu, vlastně i to v poměru, jestli to bude 11 nebo 12. Takže toho si musí jako kolega promyslet, aby věděl všechno, co a jak. Pak už to je vlastně taková rutina pro nás. To znamená, objednáme si ty daný slady, objednáme si chmely podle toho receptu, co kolega vymyslel, přivezeme si to, slad si našrotujeme a celý ten proces vlastně ty jedné várky trvá nějakých 10 hodin. Docela bleskový, ne? No, bleskový. Já bych ani neřekl bleskový, protože ono jako ještě tomu předchází to, než začneme vařit, tak vlastně půlka toho, aby to bylo všechno v pořádku a to pivo vám chutnalo, tak je čistota. To znamená, my musíme všechno vysanitovat. Sanitujeme my tady máme 100%. Ale ta sanitace většinou se dělá den před, než se vaří. Trvá to 4 až 5 hodin, když se všechno vysanitovat. Musíme si 2 varny, přezovačky, půlku samotnou, tanky musíme vysanitovat. Pak všechno propláchnout vodou, horkou vodou, studenou. Máte nějaký procesy, které musíme splnit, abychom věděli, že to je všechno v čistotě. A my z toho se nám to, že to pivo sám pak jako kontaminovat. Tam pivo pak leží těch 6 týdnů. A něco by tam zůstalo, tak to musí pokazit. Proces toho, než vlastně se začne vařit, tak přichází ta sanitace, ty recepty. A samotný to vaření pak trvá těch 10 hodin. Když jde všechno dobře. A tím jste mě zaujal, že už i na začátku, že jste říkali, že všechno vám jde dobře. Mě napadá, měli jste nějakou jako zajímavost, nějaký problém, že vám někdo řekl, vy sem nepatříte, my vás tady nechceme. Vzpomínám, ale nic mi nenapadá vlastně, že my tady spolupracujeme s firmama, vlastně to, když tady sedíme, tak i ten design tady je jako paní Šebíková z Čína, lidi, kteří nás nedodávali, jako dělali tu stěnu, jako dřevěná, tak jako pan Čína, taky osvětlení, že spolupracovali jsme se jako snažili všechno zaměřit na ten Čín, abychom se sebrali lidi do sáč, aby se tady spolupracovali, tak nás většinou každý podporoval. Takže jako jsme takový materiál, který jsme tady vypadali. Většinou jsme se jako setkávali s tím, že naopak jenom chodili. Že se vám nestalo to ani špatného, nebo že by vám něco vybouchlo, tady tomu trubky praskly, jo? Ne, tak samozřejmě jsem jako závěr, jako když jsme vařili, že jsme to několikrát jako uspalo a místo ve vědě jako 10 hodin jsme vařili 14 hodin. Takže žádný problém, no to je... No, určitě nějaké problémy byly, ale člověk to vytěsní a spíš myslí na to pozitivně, co tam všechno zatím bylo. Ale ještě bych se rád zeptal na litry, případně na ty loga. Logo té obsahuje M, pokud jsem si správně všimnul. Jo. To je jako mini pivovar. Jo, a ještě obsahuje jako je. Ano. A to dohromady vlastně tvoří ten půl litr. To jsem přesně dal. My vlastně využíváme našeho designera externího, který dělá i pro nás v rámci jako IT a vymýšlel pro nás veškeré jakoby logo manuál. Jak se budeme prezentovat, vymýšlel i to logo. Ten půl litr, když jsme ho všichni viděli, s tím je. Někdo ještě si tam vidí, v tom uchu vidí ještě P jako půl litr, jako pivovar. Takže to padlo úplně jako na první dobro a byli jsme tam všichni, protože to je jednoduchý. Dá se to krásně využít jako na plnou možností. Já to toho loga, tak předpokládám, má i ty obrázky, ten žalud na všechno. Přesně tak. Vždycky máme nějaký nový pivo, to se tomu často zatím nestává. Ale když je nový pivo, tak vlastně napíšeme, co to vlastně je za pivo, jak bychom si vlastně nějakým způsobem představovali, nebo tam nebo jak kdy. A on nám dodá několik návrhů a my si pak z toho vybírá. My držíme pořád jako jeden přesně.
jeden z toho, ta jednoduchost na tom. No, to je perfektní ten minimalismus. Dnešní doba podporuje. Vám to nevadilo, že bychom se na to podívali zblízka? Určitě. My tady máme vyrovnanou celou tu řadu piv. To už si k tomu víc dodávat. Nemůžeme to ochutnat. Můžeme. Ochutnáme ten vánoční. Dobře, dobře. Co jiného si popřát než hezké Vánoce a hlavně hodně úspěchu. Tak na zdraví. Na zdraví. Jsem rád. Tak příště.